jsme tady uprostřed staveniště, kdy vlastně probíhá poslední etapa revitalizace Líšeňské Rokle, která by měla být ukončena 31.7., to znamená uprostřed prázdnin. Součástí úprav je vybudování místa pro grill, dvě vyhlídky a jedno brouzdaliště. V rámci Rokle splácíme i určitý historický dluh, kdy vznikne nové veřejné osvětlení od zastávky Kotlanova po ulici Michalova. Tím se zvýší i bezpečnost celé Rokle. Navíc páteřní komunikace bude citlivě nasvícena zahradním osvětlením. Slavnostní otevření plánuje Kulturní centrum Líšeň na 8.9.2018.